Hosté mají brance José Manuela Reynu ze Španěl. Přesunul, nebo lépe řečeno vrátil 23. června 2015. Teď ale pozor na tuhle situaci, která se snášela na liga polského ostrostřelce, tak kouči Sarrimu chybí také Albiol a Gabbiadini. Teď ale pozor na tuhle situaci Mandžukić. Tohle je dobrý balon, který není offsideovým. Je. José Callejon sice zakončil a byla 7. jeho branka v sérii A. Hernández a jeho rána, teď pokračuje aktivita domácích. Alex Sandro, Hernández a tohle je příležitost, Khedira nedává gól. Pokud nebyl německý reprezentant v offsideu, jakože ano, tak každá další 90 milionů eur. To je částka, která proběhla médii v rámci přesunu Gonzalo Higuaina z Neapole do Juventusu. A Higuain se zatím vyplácí, protože nastřílel 6 branek doposud v nejvyšší soutěži. Začínající 26. Juventus vede 1-0, 50. minuta. Tlak na úvod druhé 45 minutovky získává své ocenění. Leonardo Bonucci se postaral o první zápis do statistik gólového charakteru. V rámci šlágru 11. kola série A Juventus se dostává do vedení. Podívejme se ještě jednou na situaci po rohovém kopu. Bonucci naprosto neochvějným způsobem poslal balón do sítě, potrestal kardinální hrubku hostující defenzivy, která nedokázala odvrátit Allegriho a rezultovala z toho obrovská chyba v obraně Neapole, ale pozor na Callejona! Neapol srovnává na 1-1. José Callejon se prosazuje po 7. v této sezóně série A. To jsou mi věci, zápletka, kterou napsali chybou v defenzivě hráči v modrém, dostává další rozměr, protože po inkasované brance ani ne co 10, 8, ale tak 5 minut. Po prvním úspěchu se prosazuje Callejon na druhé straně a Neapol srovnává na 1-1. Je v tomto nastaveném směru hodně velkou překážkou, která je nutně nečitelná. Higuain dává gól! Ovšem neraduje se. Juventus však vede v 71. minutě 2-1. Pro něj pracoval, v kterém zažil mnoho úspěchů, v kterém střelil 71 branek, než se přesunul před touto sezónou do Juventusu. Teď je však článkem týmu Staré dámy a svým 7. gólem v této sezóně. Dries Mertens!